Já, když jsem se poprvé dozvěděla o tatínkově nemoci, tak v první řadě jsem tomu absolutně nechtěla vůbec věřit a bylo to pro mě něco naprosto nepředstavitelného. Když se dovíte o takové závažné nemoci, zůstává vlastně ve vás děs, strach a panika. A to jsou, jak známo, hrozně špatní rádci. Ten strach, ten je silný, velice silný. A když to mám říct upřímně, tak do dneška ve mně je. Ten můj příběh začíná už před 15 lety, v roce 84, když jsem si tady na hrudi našel mateřský znamínko, který se začal prudce se rozvíjet. Následovala potom operace u pana primáře Borče v liberecké nemocnici, kde se zjistilo, že to je vlastně rakovina kůže, lékařsky zvaný melanom. Za 5 let došlo u pana inženýra k metastáze. Ten postup byl velmi rychlý, tak rychlý, že když jsme ho poslali chirurgům k vyndání, k vyříznutí, tak odmítli další výkony, protože ten nádor prorůstal do hrudníku a byl v blízkosti velkých cév, takže chirurg nemohl výkon provést. V té době jsme dostali nabídku, že máme jít do Švýcarska, bylo to krátce po revoluci a po té sametové revoluci. A manželka slíbila, že tam pojedeme, ale v tom takovém březnu už, když se zjistila, že vlastně umírám, že se s tím nedá, s tou nemocí nedá nic dělat, tak sdělila těm našim přátelům, že do Švýcarska jet nemůžeme a oni na to reagovali báječným způsobem, že mě si dali k telefonu, zavolali mě, že se můžu uzdravit, když použiju nějakou zvláštní metodu, která se jmenuje Boyceova metoda a ta spočívala v tom, že když nebudu 42 dní jíst, takže vlastně ty nádory mohou strávit. Vžijte se do pocitu ženy, manželky a matky, která vlastně celý život se stará o to, aby všichni jedli. Aby jedli dobře, aby jedli včas, aby to jídlo bylo kvalitní. A najednou stojíte před faktem, že nesmíte nic. Já sama mám jíst a můj muž nedostane nic k jídlu. To je prostě pocit, který je zoufalý. Musím říct, že první 2-3 dny jsem skutečně pocitoval hlad. Po 3 dnech už hlad přešel. Dokonce mě ani nevadilo, když se obědvalo u nás doma, tak jsem seděl na druhé straně stolu a popíjel jsem si ty svoje šťávy a čajíčky a rodina mohla klidně obědvat. Sám jsem byl zvědavý, jak to dopadne, poněvadž tu léčbu jsem mu doporučil, i když jsem jí sám nevěřil. Ale jemu jsem řekl, že prostě to jediné je, co mu může pomoct. Během léčení, když mě ty nádory narůstaly dál, tak jsem chvilkama třeba i zapochyboval, protože jsem neměl žádné nikoho, koho bych se mohl zeptat, jestli to probíhá správně a to, ani ty lékaři to neznali. Prostě byl jsem úplně sám v tomhle tom. Ale znova vůli jsem to překonal. Dokonce v polovině hladovky mě jeden známý lékař to odrazoval. Asi 24 hodin mě trvalo, než jsem se srovnal ty pochybnosti. Ale pak jsem znova řekl, ano, já to musím dokončit. Teď je tady podzimní a nevlídnu, ale tehdy před lety, když jsem tady trávil dny během ty hladovky, tak to bylo krásné počasí, to byl květen. Sedávali jsme tady s celou rodinou a tak jsem přemýšlel o ty současné situaci, o tom,
jestli se to povede, jak to bude se mnou, co právě prožívám. Zkrátka docházelo mně, že to je nějaký přelom v tom mém životě, že prožívám něco, co asi každému není dáno, co může se povíst, co se taky nemusí povíst. Pochopitelně rodina mě dávala prostor pro to, abych měl klid, abych se mohl věnovat sám sobě. Do ničeho mě nemluvili, nechávali mě samotného, ale já jsem cítil takovou tu jejich podporu. Z něho vyzařoval úžasný klid a úžasná síla, kterou rozdával nám všem. Jednak z toho, že věřil sám sobě, že věřil tomu, že se uzdraví a uzdravuje, a tím vlastně povzbuzoval i nás. Tady je horská voda a ta je studená jako žiletky. A dneska už vlastně se tady koupu jenom já sám. A vnoučkové, když do toho vlezu, tak říkají, ten náš děda, ten se asi zbláznil. Každý den ráno, když člověk vyleze z postele a skočím tady do toho, samozřejmě člověk se oklepe a vždycky to není příjemný, ale musí si poručit a je to součást takové ty terapie, že když chce být člověk zdravý, tak to musí podstoupit každý den. Tak já jsem ani během ty hledovky nezahalel a tady jsem se zabýval na chalupě děláním tady ty terasy a tady toho schodiště. A přestože už jsem měl tak půl hlavky za sebou, to znamená 3 týdny jsem hladověl, tak jsem měl pořád ještě dost síly na to, abych tady pracoval, jako bych se nechumelil. Dokonce jsem mohl jezdit autem, pracoval jsem, protože mám inženýrskou kancelář, tak jsem měl některé stavby rozpracovány. Prostě pracoval jsem, jako bych tu hladovku nedržel. Ani jsem tomu nikomu neřekl. S tím se nikdo rád nechlubí, s takovou záležitostí. Jenom mě všichni záviděli, jak krásně hubnu, a tak jsem jim říkal, že ten recept jim dám, až to skončím. Po 42-dennímu hladovění jsem skutečně zjistil, i doktor Bož zjistil, že nemoc se zastavila a posledně, že ustupuje a že tak, jak to pan doktor Borč nazval, se stal zázrak a že jsem se teda uzdravil. Já jsem samozřejmě v těch letech, které následovali po tom uzdravení, přemýšlel o celém průběhu ty nemoci a došel jsem k názoru, že takováto nemoc vlastně nepřichází jen tak sama od sebe. Dospěl jsem k tomu, že vlastně ta příčina může být právě v tom stresu, který jsem měl dřív jako stavby vedoucí na stavbách při velkých starostech. A těch starostí bylo někdy tolik, že jsem dával třeba těm stavbám a ty svoji práci přednost před tím, abych se věnoval rodině. Já jsem vlastně téměř nevěděl, že jsme vychovali dceru. To byla většinou záležitost manželky. Já jsem samozřejmě od té hladovky změnil veškerý svůj život, ale taky stravování. Podle té knížky toho pana Broise se ze mě stal vegetarián. Pokud jde o můj věk, tak tu hladovku jsem absolvoval ve 62 letech. A dneska teda je mě 70 téměř. Pracuju dost intenzivně, ale ne tak, abych se nějak přemáhal. Pracuju tak, když se mě chce, tak pracuji intenzivně, když se mě nechce, tak nepracuju. A ono to tak asi je správný, takový to vyvážení, protože musí mít člověk čas i na tu práci, i na tu rodinu, i na ten sport, i na tu kulturu, i na to náboženství samozřejmě, i na ty duchovní meditace a tak.
když už se vylízal z toho nejhoršího, tak pro něj najednou všechno začalo být strašně vzácný a on tak překypuje energií, že mě to někdy bere dech, protože já prostě nedokážu stačit tomu tempu, který on nasazuje. Zjistil jsem, že tím vyléčením, že jsem vlastně byl obdarován tou nemocí, že jsem byl přivedený na nějakou jinou cestu, kterou jsem dřív nepoznal. Naprosto jsem se uklidnil. Nevím, co to je rozčilování, nevím, co to je hádat se s lidma. Jednou to jsem procházel po ty krásné liberecké čtvrti na podzim a můj zrak tam padnul na krásně zbarvený podzimní strom od takový kanárkový žlutí přes oranžovou až do červený a já jsem tam stál u vytržení a vnímal jsem tu krásu a najednou kolem mě přešel člověk, který mě kdysi ublížil a já jsem najednou nevnímal tu krásu a uvědomil jsem si, že jak vlastně se ochuzujeme tím, že se zlobíme na něco, co jde mimo nás a co nemůžeme ovlivnit, toho člověka neovlivním v tím, ale ovlivním sám sebe v tom přístupu k němu. A rychle jsem to zapomenul, tu zášť, a najednou jsem zase viděl tu krásu toho stromu.